Tato polévka tě zasytí a obsahuje vše, co tvoje tělo na oběd potřebuje. Navíc je jednoduchá, rychlá, z jednoho hrnce, můžeš ji zamrazit, no a hlavně vzít si sebou do krabičky do práce. Tak sleduj! V hrnci nech rozehřát přepuštěné máslo a orestuj na něm nadrobno nasekanou cibuli a česnek na plátky. Poté přidej nakrájenou mrkev a zapikatý celer. Společně nech chvíli restovat, dohuď citronovou kůrou, přihoď máslové fazole, luštěninový kuskus, oregano, kurkumu, sůl a zalij zeleninovým vývarem. Nech asi 8 minut povařit. Nakonec nech zavadnout čpenát a přidej lžíci tahýny pasty a citronovou šťávu. Polévka tě zasítí a je vyvážená hlavně proto, že obsahuje všechny důležité makroživiny, tedy sacharidy, bílkoviny i zdravé tuky. Jakožto zdravý tuk jsem použila tahýny pastu, což je velmi netradiční přísada do této polívky. No ale neboj se toho, uvidíš, jaký šmrnc to polívce dá. Pro více zdravých a jednoduchých receptů nás nezapomeň sledovat a dej mi vědět, jak ti tahle polívka chutnala.